si mohl vidět šikanu a je, hele. Ty vole. Ty to je sypelis. A ty? Že to je sypelis? Jo? Ano. Jak to vím? Tam by to je napsané, sypelis? Tohle si do... A tohle je prostě to. To dokáže každý, co si... Ježiš, tak tamhle to bude dobrý. Se říká, tohle je jako výhra Sparty a Třince, luxus. Luxusní štígr. Tady jsou sorky. Další sorka. A je, to jsem se bála. Skoro většina autobusů rozbitý, rozjebaný. Karoso B240 je na E, 6340, 6338, 6349, a tady ta 631, to je úplně nějaká. No, takže tady jsou takové tři karosy B941E u sebe. Takhle. Takhle to vypadá. 6349. No, hezká, že jo, tak. A podívejte, co z ní teče, jak. 6349. Abyste mi věřili, jsou to karosy B941E a poznáte to podle toho, že vzadu to má takové schrbení. Takhle a tam je 6311, moje oblíbená. 6311. To je hodně stará. Nevím, to je podle mě... Jo, to je B241E. To je prostě takhle to. Jdeme to. No. Karosa B941E. Moje vážně oblíbený auto. Podívejte, vejfuky. Takhle, podívejte. Uvědomuješ si, že já teď dělám pro tvůj urbex. No. Takové dveře. Chceš to fanda zkusit projít takhle? Kde? Jste mám ještě řidiče. To je zničený. Zákaz vytěžování autobusu. Vůz je majetkem útvaru od likvidace majetku, matejku. 6311, tu jsem točil na něco 136. Ona už je mrtvá. Podívejte, světlo. Ona už je mrtvá. No. Takže 6311, takové dvě karosy B241E vedle sebe. 6334. Tady to máte, B941E. B9311, to je ta moje nejoblíbenější zlojazek.
Lando. Je to nejoblíbenější karosa B941S Liazek 6311 a B941E s motorem Renault 6292, takový motor. A bohužel už je mrtvá. Tak to je to úplně na likvidaci, takový hezký kousky. Tak jsem tam viděl ještě tu normální karosu a je otevřený. Že 63 je na úplně vyndaný motor, jak se můžete všimnout. Liaska už nikomu nezazní. No, Liaska už to je na ní. Ach jo, no. Musíme to nějakým způsobem strpět. Se ještě koukneme do 63.1. Nebyli jsme tady náhodou? Jo. No, podívejte prostě tady ten dveře od toho motoru. Něco zajímavého je na stavu. Když tady to všechno co je projde. Končete výstup a pro jednou konečně zavěděte. Jo. S Bohem karosu. Ach jo, musíme to nás strpět. Musíme strpět hlavně to, že pojvejte tam je hezčí karosa ze všech. No tak už prostě mají odrandí, no. Ale nejlepší je 6311 pro mě a pro Adama. 6311. A dobrá karosa je možná tady. No to je ta B951E. Já si pamatuju. 34 a 23. No, na 300. Tohle to je taky na likvidaci. Ale já bych se do ní no. Podíval. Ty vole. Je B950 na 4023. No, tak je to na likvidaci. Tady je takhle dálková nějaká karosa. Tady je Iveco. A takhle vypadají B941E poslední kousky. Takže City Bus. Takhle tady poklice. Když bus. Tady je takový označovač, to něco. Tak, to je takové. Tohle. Jsou ty busy. Udělejte, jak je to vysklaný. To můžu šánout dovnitř. No, si ty busy mi taky budou hodně chybět. Tam je nějaká B961. Tady jsou sorky, které jsou tady normálně v provozu. A tam je B961, tak jdeme za B961. No, ty půjdou taky v letošním roce. No. Cože? Ty taky půjdou. Stáhle jen 2 roky, mají 18. No, tak tady je 6358. Normálně B961, 6358. Nemá SPZ-ku teda, tak to nevím, co s ní bude. Odevřený jedno křídlo takhle. Takový motor, je to úplně něco jiného než ty. Je to úplně něco jiného než ty B941, protože podívejte se, ten motor je úplně a je to delší jako než ta. Tam ta hrba, ta schrbená. No tak lidi, miluju jsem se, to už není v provozu. Sedačky takhle. Ty jo. Ale to chcípu. Tak jo. To... Není to tady. Ale to... Harmonika. Ale to chcípu. Oni tady jsou jenom ty kožený, jo. Tady jsou. Tam ještě řidiče. Ale já to... Tady jsou takové nový MBMy. Tak aspoň, že dopravní podnikladou ty 63, 69, to je taky kloubová. My říkejte, že je to vyřazený. No, asi... To není vyřazený. A tohle bude taky. No. Hej, ty jsou ještě v provozu. No. No tak. A jsou takové B951E, myslím. Takové tři vedle sebe. A jinak odklopený sorkama. Jak kloubovejma, tak i bez kloubovejma. Tak. Tady jsou hrbáče, mně se tam moc nelíbí, ale vám se třeba líbí. A zajímavý je tady, že je tady 45-13, 45-14 a 45-15, že to je jako po sobě. Jo. Je to terénní autobus, takže
takhle garáže, hostivař. Takhle vedle sebe ty Solaris a hybrid testovací. Takhle Solaris se mi líbí hodně. Ten Solaris, to je vážně jako, to má takový vyšperkovaný všechno, to má vyčančený. Jako hodně noblesňák to je. Takhle ty rohy u těch kol, hybridy autobus, hybrid, no pěkný, no. A ještě teď vám ukážu ten Iveco. Iveco. Iveco hybrid. To je taky hezký. Jo. No a 62-92 moje nejoblíbenější už je. Jež hrotována. No a mně se líbí tady na těch karos, že to má ten zadek takový schrbený, jo. Prostě jako starý autobus, prostě. Jako pořádná karosa. Prostě takhle si představu karos. Sparta vzdává ho v karose. No a ještě má SPZ-ku, jo, žlutou. A to by bylo dobrý, Sparta vzdává ho v karose. Ne. To se asi nebude. To by Sparta neudělal. 63-38. Ale nesložíme si na tu koupi. A už si viděl ten rozebraný. Máš čas, 2 měsíce a je to, ne? Ano, teď ti to dá a za týden už to mám.
Příští zastávka Chodovské prsty. Tak stará sorka. Zavíjí letí od přírody, na štíku, vepředu, schodu. Zavíjí, jak je stará ta sorka. Ale to ještě jenom dělají psa v přírodě. To je krásná sorka. Hezká, no. Úplně nová, tyjo. Tohle by mělo jezdit na 300. A vzadu je pěti sedačka, no tak to je od sorky, tyjo. To je nejhezčí auto. Sorka. Nejhezčí auto. Tam jo, takový myslíc. Hele, jsme chtěli koprnit. Já jsem se tady to. A tohle? To je hezké, no. To bych měl jezdit asi 40. Taky karus, ne? Pane. Ojo. Michale! Ej, karus. Ej, karus, hezký. To je hezká. Luxusní. A je tu čistý tady. Hezký, moc hezký. Tady je setelý tohle. A teď se koukneme ještě tady do kabiny. Tak si jdu. No to je zamčený. No to je ten setelis. Setelis, to není ten citybus. Sor BN12 LE 4020. Normální sor, normální sor. Klasický sor. A to je Euro 6. Ale... Ne, Euro 6. Euro 6. Ježišmarja. No. Hezký. Má vojevřený motory, ne? No, hezké. Tak se jdeme kouknout do kabiny. Jo, to je pohodlný. To je luxus, to je krása, to je moc krása. Rohlítka bude. Projdeme si kloubáka, protože jsme si... A tady jste? Kloubáček Citybus. A to je ty sedačky nový. Sek bude vidět. Citybus kloubový. To je moc hezký. Ať jde! Tak dozadu! No to je teda u mě. Chci sednout, to je úplně luxus.